Jmenuji se Antonín Nešpor a bydlím v Lidicích od jejich výstavby, to znamená asi od roku 52. Jsem syn lidické ženy Anny Nešporové, rozené Horákové, která přežila jako jeden z rodu Horáků v Lidicích. Já tu obec pamatuju nějak, jak vznikala ta nová, tu starou samozřejmě ne, pak jsem se narodil po válce. Narodil jsem se v roce 49. Tak nám ukradli sochu. To sousoší vznikalo útrpným způsobem, bez státní pomoci vlastně, kdy vznikalo za podpory, za ohromný podpory lidí, kteří se z celého světa, že od nás byli dárci z Japonska hodně, z Dánska velmi, z Německa samozřejmě taky, a potom různé nadace a potom spousta jednotlivců, kteří věnovali ty peníze. Ale trvalo to prostě dlouho, to sousoší vzniklo prakticky, nevím, 12 let, než se vlastně ukončilo v roce 2000. No, to, že to je bronzový, to v podstatě každý ví, ale podstatný bylo to, že se dalo očekávat, že to sousoší s přibývajícími letama, s přibývající nezaměstnaností se stane terčem nějakého útoku a že ty sochy někdo sebere. Nevidělo se kdy, a to se prostě nevidělo. Jednou se to stalo, a to sice vloni na podzim, neví se kdy přesně, takhle ono se ví kdy. Já to nevím, ví to policie, protože ty měli hlášení. My jsme se to dozvěděli prakticky dva dny před schůzí svazu bojovníků, tady byla schůze svazu bojovníků, ta byla tuším ve středu 24. listopadu. A tam jsme se dozvěděli oficiálně, jak to vypadá a ten stav věcí. A tam jsme se dozvěděli i, jak to policie zjistila zpětně, když zjistila, že byl nějaký alarm vzniknul, že tam někdo šel. Poslali tam svého, tady mají zástupce nějakého, který to tam jaksi má hlídat. Že? Ten zjistil, že tam nikdo není, no tak to odvolal, když oni se už jeli nějak, že jo? Se už jako jeli na ten výjezd. A on to teda odvolal, že tam nikdo není, že tam nikoho nevidí. Je to. No a po tom výjezdu, když už tam nikdo jako nebyl, no tak to asi zřejmě tu sochu sebrali. To jsme se dozvěděli takzvaně jaksi ústním podáním. Přinesla to manželka z práce a říkala, ježiš, oni nám ukradli sochu. A tak jsem samozřejmě šel a nafotil jsem si to místo, kde tam ta soška tam chybí. Shodou okolností je to socha, kterou já mám vystavenou na webu Lidice.cz, tam je celý blok o památníku dětských obětí války. A ta socha je tam speciálně vyfotografována jako detailem a ten snímek se jmenuje Dívka s opičkou. Když paní Uchytilová dělala ty sochy, tak samozřejmě byli přispěvatelé, kteří byli ochotní si zaplatit ještě jednu, jako že zaplatí pustý sochy, ale že si jednu sochu nechají odlejt, aby si ji mohli odvést. Pan Watanabe, to je určitě ho znáte, že jo. Takže ten člověk, já jsem se s ním setkal, taky dostal od občanského sdružení, dostal děkovnou paketu, kdy jsme mu poděkovali za to, že se zasloužil o to sousoší, to jako každému tak jako nedáváme, ale těm cizím jako to většinou se snažíme nějakým způsobem jako ne revanšovat, ale symbolicky mu jsme mu dali grafický list od pana Hokuva, k tomu já se můžu dostat samozřejmě ještě. Když pan Watanabe požádal, že by tu sochu měl hrozně rád jako doma, že by si do toho Japonska nějak dal, tak paní Uchytilová řekla, že prostě ne, že by ráda, aby to sousoší bylo, aby ty děti byly na jednom místě jednou. Aby to ne, prostě ten princip toho rozmělnění toho sousoší po světě, aby se, já chápu, že prostě pro sběratele to je prostě taková jako, jak by to je hrozná výzva pro ty sběratele, že jo. Máš ty na to dají třeba i spoustu peněz, aby to získali. To je můj názor, jo. Kdyby byl nějaký ortodoxní sběratel a sbíral takovýhle nějaké artefakty, no tak se o tom, a měl samozřejmě velké peníze, no tak se budu snažit, abych to legálně dostal. No to nejde legálně, že jo. Čili on to někdo zlegalizuje tím, že to ukradne, pak to nechá někde a jo. A pak se to přesune a tajně se to dopraví na místo určení, kde někdo je ten, co to zaplatí. Ale to je moje teorie. Já si myslím, že to nebyla, náhodná krádež. To, podle mě to nemohla být náhodná. Jako,
náhodná krádež by to mohla být teprve tehdy, kdyby, ta by se podle mého stala něco jako, takhle je to vždycky připravený, jo. Ale to už bych spekuloval, to nemá význam. To sousoší, hlejte se, proč to sousoší člověk má tak jako v krvi, že jo, nebo v krvi, jako přirostla nám srdci. Maminka s paní Uchytilovou byla v dobrým styku a s panem Hamplem, když to sousoší dál hromady. A protože naše jaksi garnitura, která by to mohla podpořit, jo, ministerstvo kultury, že jo, pan Uhde a prostě různý jiný jako potentáti, který maminka v té době objela, jo, tak jaksi někdo nepřispěl. Je fakt, že ta tendence tady byla, že by někdo snížil na Holport, protože za tu realizaci dostane samozřejmě toho sousoší, dostane samozřejmě ten sochař nebo ten, kdo to vytvoří, že jo, dostane nějakou minci, dostane nějaký peníze, což je v pořádku, takhle jako má být, protože jinak, pokud si člověk ví, tak paní Uchytilová to dělá více méně zdarma, já to vím, protože jsem u toho byl, když maminka sní, si o tom povídali, dvakrát jsem viděl paní Uchytilovou, jak si naživu, že? Ale to jsem tak jako, to bylo spíš jako když maminka povídala si s ní, tak jsem do toho neskákal, pokud mě přímo neoslovili nějakým způsobem. A to se nestalo, protože měli nějaký papíry, jo, na stole, vyprávěli, povídali si o tom, co kde bylo, že? Samozřejmě, že to jsou tímto způsobem, to sousoší se snažili maminka a ještě některý lidský ženy samozřejmě, nemyslím, že někdo jiný, ale já bych to neupřednostňoval. Takže se snažili nějakým způsobem zajet tu a tam a přesvědčit, že by na to mohla jako stát něco dát. Že? Páč, hledajte se, pozemek byl lidický, ten by nebyl problém dát. Že? Pan Hampel přislíbil, že není problém dát ten žulový odstavec a že není problém, ty jsou, že to dají dohromady nějak. No ale bylo by šlo o to ulití, že? Šlo o to, aby to bylo rychlejší. No nešlo to, neprošlo to, takzvaně, neprošlo to, neprotlačili to. No a tím, že jsme tak nějak navázali takový ten vztah jaksi toho vzájemného, že se tlačíme, že to tlačíme my, jako, nebo ne, to se zařadíte do fronty, která tlačí ten pomník, aby to šlo. Aniž byste chtěl, protože jste do toho vtažený jako rodinný příslušník automaticky. Že? Tak samozřejmě jsme, když se dodělávalo to sousoší úplně ten poslední den, že toho v tom roce 2000, to bylo nějak 7. nebo tak nějak, 8. a 9. jasně 7. 7. června se to přijeli ty slévači, že pan Hampel, a začali tam dávat dohromady nějak ty díry tam dávali, že jo, a ty sochy tam zapouštěli těma roxorama. A dělalo se to do 6 hodin, do večera, celý odpoledne až do 6 hodin, vlastně do odpoledne, to bylo už předpolednem, ale prostě celou tu dobu to usazovali. A v 6 hodin tam byl ještě pan Fexa, jako neboštík, že od dneska už, takže tam byl ještě pan Fexa a ten si vzal kyblík a už začal mejt, protože z těch soch vypadlo spoustu šmorajzu, takového toho písku, toho červeného písku, že? Takže začal mejt a teďka viděl, jak to prostě nejde, ten červený písek se rozpustí a je jako šmolka, prostě rozjede se okamžitě potom a v podstatě lízal ten kyblík, tak utřel tady a tady mu vznikla nová mapa na té žule, na tom podstavci, ten je světlej, že? A týká to červený ty mapy a říkal, ježiš, my budeme potřebovat nějakou vodu a já říkám, a pan Hampel, protože měli instalovat sochu té ženy, ještě nakladně, že? Tak říkal, my musíme ještě tu sochu, jak my to uděláme, no, tak jsem se nabídl, řekl jsem, pane Hampel, já jim ty nohy umeju. A tak jsem myl sochám nohy, takzvaně, druhý den. Ne, je to takový to zvláštní, ale je to takový, já bych řekl, že takový až nadčasový, že jsem měl možnost tomu sousoší celému, to po těma nohama, to špinavý, a je nemyl ty sochy, že jo, když jsme si je postříkali, ale nicméně jsem vzal dceru a jeli jsme tam ten druhý den, kdy oni instalovali trochu nakladně a celý to sousoší, ten fundament jsme umyli. No a přitom jsme našli, ještě je tam potom jeden snímek, který se jmenuje Kulička na tom webu. Taky on se tomu člověk nevšimne, ale je to tak, my jsme při tom mytí našli bronzovou kuličku. V podstatě asi tak 2 cm kulička, která byla jakoby
jako malej kriket, jako malej míček golfový, jako je malinkatej s takovými polštičkama. Jo, to bylo jako když to někdo si s tím hrál a opravdu to dal dohromady, tu kuličku nějaký tam vytvořil. Jak to vzniklo, nevím, ale prostě my jsme ji tam našli. No a tam stojí v popředí, tam stojí holčička, který kouká takhle ze strany, druhá holčička, jako na ní kouká tak jako, a ona měla takhle měla ruku a ona se bále, ty děti se bojí, jo. Nebo mají výraz toho, že mají obavu, takovou tak vyjadřují. A jak měla tu holčičku, tak my jsme tu kuličku ji dali semhle takhle. Já jsem si to chvála Bohu vyfotil. Protože následně, už tam ta kulička prostě nebyla. Zmizela. Čili já ten snímek mám, ten snímek existuje s tou kuličkou, že jsme to tam pronašli, dali jsme ji tam. A tu kuličku mě do dneška jak si mrzí, že jsme si ji nevzali domů jako suvenýr z toho mytí, ale nicméně jsme vychovaný v takovém stylu, v takovém smyslu, že z pětní území, kde je prostě to, tam už je pětní území, že? To sousoší už je na pětní území. Ještě vlastně asi 20 metrů od toho končí, tam jak jsou takový ten zástavba stromová, že jo? Tak tam končí pětní území no, směrem severním a my jsme vychovaný, že z pětní území nebo z, jako ze starých lidic je domů, člověk nesmí nic přinést. To mě maminka říkala, prostě, to jsme i tam měli, tam byla i hrušeň, že jo? Tak jsme jako děti jsme šli s maminkou a babičkou, jsme šli někam, babička dělala v muzeu ve starém Golíčkovu a dělala ve starém muzeu, to bylo tam vzadu, co je, dneska je tam Sokol Lidice, Orel Lidice, je tam za myslivci, tam mají klubovnu. Takže tam bylo dřív původní muzeum, než se vystavilo tady v roce 55. No a tak jsme, taky bych si vzal hrušku a zakous bych si na podzim, že jo, maminka řekla, ne, nech to tady jsme na hřbitově. A tak jsme tak vychovaný, že prostě tam odsaď jako nic. Rozumíte? A ještě abych se vrátil k té opičce teda, jak to vzniklo. Den potom, když se ty sochy odhalily, se tam najednou objevilo spousta hraček, dětských, maňásky, takový, no prostě malinkatý, různě jaký, u těch nohou a ta holčička měla takovou jako opičku, takovou to na ruku tu, měla takhle přes ruku a až on takhle ty ruce drží, tak to vypadalo jako, že si ho drží, že tu, jo. Čili to byla, a tu máme teda takový focenou, že jo, a to je ta holčička, co ji ukradli. To je prostě ta, co jako ji ukradli. Tady je, víte se, tady mohl být, podle mýho, tady vyšel ve tom článek, že jo, v našem zpravodaji obecním, že jo, kde to je napsaný velmi, jak si, no je to psaný, píše to, je to psaný jakoby novinářský, jo. A tady vedle té sochy samozřejmě někdo jiný, ne pan Hampl, jo. Tam je pan Hejtmánek tady, ještě vidíte, tady ta socha, to je ta socha s tou opičkou, jak měla tu původně, jak jsem upozornil, že jo. A tady pan Hejtmánek, to si myslím, že není košer vůči panu Hamplovi, který tyhle ty všechny sochy původně dával hromady, původně očišťoval, původně cizeloval, já nevím, jak se to všechno jmenuje, že tyhle ty práce, co tam jsou potřeba. Prostě dávali do toho sousluší a hrál si s tím takzvaně, že? Protože jeho manželka to vytvořila, ty základní, ty skulptury vytvořila vlastně do originálu a potom, když se to odlejvalo, tak jak se to musí dávat hromady, že? Tak ty odlitky vznikají, tam jsou ty okuje, já to znám z Poldovky, že? Takže ty okuje se musí odstranit, že? Se to takzvaně ojehlovává, když se řekne. Jak se díváte na ty pokusy pana Červencla upřít panu Hamplovi to autorství? No, hlejte se, jako to si myslím, že je to neštěstí v každém případě, protože podle mýho, jakož on je právník, jo, tak by měl vědět, že víte se, on je právník Centrotexu, víte. Když byl v Centrotexu, tak tam snad dělal taky právníka, jednou tam dělal generálního ředitele. A v tom finálu, když šel do konkurzu, ten tak dělal generálního ředitele i předsedu představenstva, že jo. To jsem si zjistil, to abyste věděli. Takže ten Centrotex vlastně skončil s ním, nebo já nevím, jestli skončil s ním, nebo on s ním skončil, nevím, to je jiná věc. Ale v každém případě je to právník, který by měl být v této funkci par excellence a měl by dbát zákonů naší republiky, víte. Ne obecně řečeno vůbec zákonů v tomto případě, protože autorský práva nejsou jenom v naší republice. Jo. A jestliže tohle to opomene nějakým způsobem, on nám tady vyprávěl, jako nám, ale vůbec se nezmínil o autorských právech,